Čest, čest, čest. Tohle humra jsem nakreslil já. A žereku blihy, před chvilkou jsem taky se musel najíst, teď mám jenom kávičku. A to kafe moc nepiju. Co se týče téhle kresby, tak bylo to taková rychlejší kresba, chtěl jsem něco rychlejšího, protože jsem nestíhal, musel jsem jít do práce, tak jsem si řekl, že tohle bych mohl zvládnout třeba do 2-3 hodin, jakože samotná kresba, že by trvala 2-3 hodiny, takhle. A trvalo to, myslím, hodinu, takže v klidu. A jsem s tím spokojen až na tu ruku větší, ale tahle série bude i o tom, že uvidíte snad, teda, jak se zlepšuju. Takže trošku větší ruku a trošku užší tvář, ale jinak je to v klidu. Co myslíte? Ještě vám to takhle jednou ukážu. A jinak mé dětství bylo spojeno právě s The Simpsons, s The Simpsonovi, s rodinkou, a proto jsem si vybral kreslit Homera. A předtím jsem kreslil Barta, tak napište do komentáře, jestli mám více kreslit třeba další postavy od Simpsonu, anebo se vám zaměřit třeba na živější postavy. Napadl mě teď třeba Harry Potter nebo takhle. Tyjo, Hermiona by byla asi těžká s těma vlasama. Nebo Hagrid. Takže jestli chcete, tak můžete napsat do komentáře, co bych měl kreslit dál. Teď to bylo takové moje přání, že jsem si chtěl nakreslit Homera. Prostě mě to tak napadlo. Napadlo mě i March, ale tam jsem nenašel moc fotek na netu, protože to kreslím jako kdyby podle fotek z netu. Takže našel jsem spíš Homera a ta fotka mě natolik zaujala, že jsem to musel dát. Jo. A tak no. Simpsonovi to je prostě tyhle kreslené postavičky. Nakreslím rychleji než samozřejmě než živé bytosti, než nějakého toho Harry Pottera a nebo něco komplikovaného, jako třeba nějaké zvíře, jako třeba toho lva, jo. Takže teď jsem nakreslil tohonsto za hodinu a příště bych chtěl dát zase komplikovanější věc, uvidíme. Zatím češť. Jo, a ještě jedna věc, sledujte samozřejmě Reddit, kde všechny tyto provázky dávám, a kdybyste chtěli je něco dát i vy, přispět na můj Reddit, tak klidně můžete, máte ho dole v popisku, jo. Tahle série je taková, že bych to chtěl propojit i s tím Redditem. Zatím se mi to nějak nedaří, uvidíme časem. Ale vždycky to řeknu. Tak zatím češť.